Zdravíčko, přátelé, vítejte v naší motodílně, kde se dnes budeme věnovat tomuhle krasavci, jeho přípravě a balení s tímhle krasavcem, který mi právě připravuje kávičku. Tou se posilním a můžu se vrhnout na lepení. Řežu, lepím, loupu, trhám, občas se nechám spadnout pár věcí, protože ne vždy se všechno daří, každopádně pokračujeme a můžeme jít na to. Pořádně odmastíme a já se vrhám na polepy, které volím na červeného sluhu v černobílé variantě a takhle krásně už to potom vypadá hotové. Jinak seznamte se s Bejlou a jejím plameňákem. Ti mi dnes budou pomáhat s přípravou a focením. Sluha na kombinézu je vyroben z ohýbaného jeklu, výškově nastavitelný, připraven se postarat jak o vaši kombinézu, tak o zbytek výstroje. S krásným bukovým hříbkem na vaši helmu, ošetřeným olejem na dřevo. Vnitřek helmy je tak chráněný před natržením látky i otlakem. Sluhovi nechybí ani věšák na boty, rukavice a samozřejmě je vybaven otočnými kolečky pro pohodlné přemístění celé výstroje. V naší dílně se věnujeme výrobě stojanů na všechny typy motorek, sluhů na kombinézy a dalšího příslušenství ve všech barevných provedeních, které budou ladit k vašim miláčkům. Vše vyrábíme v největší kvalitě, s největší láskou a budeme rádi za každou podporu a sdílení. Za chvilku tu navíc máme Vánoce, tak jestli ještě nemáš dárek pro svého motorkáře nebo motorkářku, běž se mrknout na náš e-shop nebo Instagram. Rádi pomůžeme i s výběrem. Já vám děkuji za pozornost a vidíme se příště v naší dílně.